Hola všem a vítám vás u dalšího videa z hry Votov. Dneska tady máme chatu, já Cezar Majosko, já 260, Majosko Cezar 277. Desítky devítky na mapě Město duchů. Tak, my tři teďko hrajeme hodně často spolu, protože všichni jsme v klanu Wheel a jak asi víte je služební Trutnus a tak děláme dohromady klanové mise. Tady vidíte, jak je prostě ta 277 kurva rychlá, jo? Nemá tam turbo Cezar, taky ne, a koukejte, jak mě předjíždí. Tak já chci jít doleva a já, sedím. A já, pane, že vyřídíte bavoráka, když nedáváte blinkry. Jestli jsem právě urazil nějaký řidiče bavoráku, tak je mi to upřímně jedno, protože vy ty blinkry nedáváte a všichni to ví. Všichni víme, že to tak je. Každopádně, nabitých 25 heatů a jdu tady píkovat a jako si říkám, aha, já bych potřeboval světovou výšku Majosko. Majosko za strategické pozici. Tady, Cezar, tady. Co se týče dnešního videa, budu hodně používat free kameru, takže Cezar si to vzal tuhle tu pozici, aby mohl střílet tanky, co hrajou. Buď tady takhle, anebo tady. Majosko, ten si vzal zase pozici tady, aby mohl hrát na Haldown a mohl střílet kluky, co jsou tady, takže jsme si tak nějak rozložili mapu. A já tady začínám nadávat na to, že já vlastně nemám vejšku tanku, takže nedokážu vidět nepřátelé, jo, a hledám tady depresi, kterou taky nemám. Si říkám, kurva, to je nepříjemný. Jako si říkám, co budu dělat, já si říkám, já radši odjedu, nemám tu světlou výšku, to jsem zahlásil během bitvy. Tak couvám, začnu točit, vidím, že Cezar dostal a Cezar začíná nadávat, že darma feeduje PTAčko, že to je kurva na hovno a já. A že naše dvě metka, čím myslíš, 430 a KPZ to prostě nic nedělají. Já si říkám, co bych mohl hrát, no a nakonec si řeknu, že se vrátím do té samé pozice, že kluci naproti by mohli mít něco zajímavého. Tak vidíme, že tady kolega dává pěknou facku, takže jako si říkám, OK, tak tady se asi bude možná něco zajímavého hrát. Musím tady nějak píknout, Kongo, věž. Bohužel kritický zásah. Já říkám, Majosku ty vole, ty mě nekryješ, tam na mě píkuje hoří a já vím o něm, ale nezájem. A já, no ty. Tady samozřejmě přijel kolega v 50 TP, což je absolutní zlaťák, jo, samozřejmě. Tak tady domíříme, pěkně pošleme 468, pěkný. 50 TP, jdíme 908, schválně, kolik máš bitev. No 88 tisíc, takže tomu už se ty čísílka měnit nikdy pořádně nebudou. A prostě odehráno až moc bitev. Jo. Tak, suka kongisek, bohužel míjím. Otáčeva. A ty jsi mě probil, kam trefil. Jako vidíte, že koukám a nechápu, kam mě trefil. Protože jako... Já mám mod, který ukazuje, kam mě trefili, jo? A jako jediné, co už mi napadá, je prostě semka, ale nikde tady nevidím prostě červenou barvu, jako že bych dostal průboj, jo? Jako tady vidíte, že jako absolutně nic, jo? Když se koukneme, tak tady na kolegové by mohli mít nějaký stopy po zásazích, ale koukám, že asi nemají. Jo, tady vidíme takhle znak zásahu, jo? Mezitím Cezar tam začíná střílet nějak ty metka a Majosko tady furt hraje s tím, že kouká i na ty na tu nulkovou lineu. Tak já tady hledám úhel a samozřejmě nenecházím. A já, hele, je sedmá Majosko, střílej. Tak já mu to tam pošlu krásně, 527, krásný high roll. Majosko dopíná hoří, takže super čupr. Připomínám, že mám alfu 440 a penetraci 340 na heatu. Tohle jsem rád, že nepožadal přesnový pancíř, takže mi nevadí, že jsem dal ani 50 rolovro. APčka mají 260 pene a krásnou ústěvku. Heaty 900. Hečko, což je alfa 530 a 68 pene. Tak Kongi se krásně píknul bokem, takže mu dávám. Momentálně máme 18 damage a zaměřujeme se už jenom na to, co budu tady dělat já. Kluci se tam začnou farmit to svoje a já tady začínám bojovat o život, jo. Snažím se tady nějak na úplná chytit a najít úhel, ale tady jsem rád, že mě cinkl.
Že ta sousedma je kamarád Rajča, to já tady dávám, ty vole, místo toho kluce, aby se vzali nějaký pěkný pozice, tak tady začínají tancovat na hromádkách a prodávat to. Tak tady jako hledám, co ještě s tím probím, tu 27 a jako vidíme, že ano, já bych mohl jet a tankovat to pro kluky přede mnou. Místo toho radši samozřejmě cinknu kolegu v Suka Kongovi, tak tady hledám, nic nevidím. TPčko už je na ránu, takže to zmizí za chvíli, OK, ale Jan ho zachraňuje. Dobře, já jdu kupředu a je vidět, že ten jde po TPčku. Tady vidíte, jak jsem hodně pomalej s tím mířením a já si říkám, kurva, ty mě nesmíš, nebudeš probět, ne? Dobrý. Je vidět, že i přes nerf má furt rychlejší reload, taky má přece jenom nižší alfu. Tak bum bum bum, čáry máry, tady máš hítem na toho, já tady prostě se hejbu, abych mu znesnadnil probití na hořejšek, no výborně, krásně. Samozřejmě já chybu, že nestříjí APč, cerka. Je to ten samej, co to, co předtím mě APCRK trefil, tak tady krásně. Jo, tady už to začíná chodit do kříže a já, aha, tady to začíná umírat a je, hele, KFCčko přijel, nevím proč, ale opravdu jsem tohle zahlásil. Nevím proč KFCčko, protože KFCčko má poměrně ostřejší výběr papů. Tak tady bohužel mě probil na poklop a já říkám, ty vole, KFCčko se bude rádní, než bych já. Já totiž nesnáším palivý, tak si říkám, tak dobrý, teď tě pošlu semka. Bohužel nezareagoval jsem a už opravdu víc než půlka kruhu byla přesně tam, kam to letělo. Tak, dopředu, dozadu, minus si, tak já ti pošlu do garáže. 37 na stříleno. Kolik mají kluci momentálně tučně, tak já si říkám, mohl by Kongo a já si všímám tady toho a ho? Majosko, proč je to? Tak jsem ho cinkl hitem. Majosko mezi tím dopíná Super Kongo, já říkám, OK, proč ne? No a teďko nepochopím, co se stane, jo? Vím, že mám hita a všechno, ale... Jo, ono to zaletělo dolů. Možná kdybych to nechal dotáhnout víc, tak mám o damage víc a já si říkám, a teďko jedem, hurá, do útoku, ramovat, tak a já, a kurva, OK, vyhrál jsem ramo o nějakých 80 damage a si říkám, ty vole, mě teď může vyklipovat, dobře, průměrný roll, ale klučina asi vystřílel kompletní zásobák za tomu, ale teďko mě probil a dal mi zlíček. To znamená, že se dostávám do one shot range pro grilla, dobře, takže už jenom pro 74. Pro ostatní už jsem na dvě rány, ale Jager mě pořád může high rollnout. Což není příjemný. 4-8 nastříleno. A jako teďko, no jedem. A já to beru tady takhle trošku dokola, samozřejmě celou dobu palím jenom hity, včetně týhletý, kdy už bych mohl nabít APčka a PCRka na ty papu neklovější cíle, ale samozřejmě můžu střílet do zástavby Jagra, takže nechám a já a... PTAčko mě probíjí a já a kurva. A tady je Leopard, nedomířil si, mně se to povedlo trefit, on mě netrefil, tak Leopard dole. No a já si říkám, ty vole, že bychom si dali tu bijáky, že bychom si dali medaily za bratry ve zbrani. Tak. Teďko schválně se naboural tady do kolegy, že jsem doufal, že by Majosko mohl vyžrat. Bohužel nestalo se, Cezar se snaží dostat E50. Takže tam teďko píkne, dostane 84 a 50 MK ho zavstřelila. Velmi nepříjemné. Majosko doměřuje. Holy shit. A dopíná E50, Cezar říká, vím, tohle bylo greedy, věděl jsem mu týsem ze čtvrtce a najel jsem tam. No a následně už nečeká nic zajímavého, kromě toho, že jsem se čtvrtka vypne Majoska a ten se rozbrečí, že Rosku hrá za to, že nemá, že nemá prostě asi z toho. Sliboval jsem víc free kameru, ale nějak jsem na to zapomněl, každopádně tohleto bylo 6175 míst z mojí strany. Hodíme si jeden green screen a jdeme do garáže na výsledky. Takže se hodíme menší střih a uvidíme se až v garáže. No a jsme zpátky v garáži.
Nevidíte moji 260. Vybavení je jednoduchý, to tam nahazuju HPčka, nabiják, stabík, případně turbo nabiják, stabík. Každopádně, co se týče těch výsledků, počkejte, já vlastně nenajdu, protože jsem odešel ze hry, ale dneska se dařilo, to se musí nechat. Ono, 6100 damage takovýmhle, no, pěkný výkon, ale nic extrovního, jak vidět podle druhé třídy, jo. J7 dostala nabíječe, to bylo clean shot, ten piniskop, když jsem odsinkl, proč je to pás, palivovka, řidič. Tomu se dal bohužel spát za nula a tenhle přišel o komandýra kvůli mě, ale nějak nic extrovního, jo, 6-6, damage, pěkný výkon, ale nic, co bych normálně dal na YouTube, kdybych neměl dva četaře. Protože Cezara Majosko taky nelenili. A jejich damage jsou následující. Majosko 6170. Opět damage méně než já. No a Cezar 5108. Čili dámy a pánové, my tři jsme dohromady natřískali opravdu dost damage. A dím se, že vůbec nějaká zbyla pro zbytek týmu, jo, protože 6175, 6170, 5108, 17453 damage. Jako trošku jsme to pofarmili s klukama, právě proto jsem se rozhodl zveřejnit tenhle replay, že to se vám jen tak nestává. A teďko schvál, abyste si nafarmili ve třech tolik, jo. Počka 2255, 2163, 1560, 1299, 848, 398. Čili my tři jsme nám mlátili o 37 víc než zbytek týmu. Což je pěkný, no, že ve třech jsme nám mlátili o tolik, o 3700 víc než 2, 4, 6, 8 hráčů. To jde. Tohle je prostě ta ideální situace, kdy nepřátelský tým je špatný a náš je taky špatný, takže no celý tým nesfarmí ty nepřátelé, ale že si má člověk čas nastřílet, no. Od nich Kongo, Kubík, CZ se snažil, ale asi mu to tolik nešlo. Je to Kubík, ne? Jo. Snažil se s Kámo, bohužel ti to nevyšlo. Tady pár hráčů se ti snažilo pomoct, ale nedostatečně. Kolik jsem vlastně dal Kubíkovi? Dal jsem mu vůbec něco? Ne, tak s Kubíkem jsem ani nebojoval. To, s tím se asi poradil Majosku víceméně. 23, 22, 16. Čili o nějaký extra přesný palbě se nedá mluvit, na tož efektivní 6x cinknout, takhle většinou nabídskou nic moc. Dnes se zase obdrženo 5 prošel, 5 cinklo, 280 nacinkáno. 7 nepřátel jsem poškodil a nezničil, další 3 k tomu poškodil a zničil, takže celkem slušný. 562 asist, 235 na to, 27 000 do plusu, 5 000 expů do polňáků, krásná 8-minutová hra. A protože samozřejmě není to jenom o mě, když footage je jenom mojeho tanku, tak Majosko 22, 16, 13, čili 6x minul, 3x zinknul, přitom střílel na další vzdálenost, 900 nasnajpováno, na Dingal 2, 6, 284 na asistoval, 181 nastřílel. No a nakonec Cezar. John Lord 1000 v bitvě, OK, tak, taky způsob, jak je mít herní nick. 17, 12, 11, taky snipoval, ale necinkal na rozdíl od nás. 1000 to nasnajpeno, OK, takže za tolik nesnajpel. Ten bohužel nacinkal jenom 390, takže nic moc, ale přidal 1000 asist. Takže vlastně, když se na to podíváme, zase si hodíme tohleto, aby jsme viděli kalkulátor. Já vím, že ten kalkulátor bude neustále se schovávat, ale 6175 plus 562 Majosko 6170 plus 284 plus Cezar 5108 plus 980, čili včetně kombajn 19 400 damage. To je Brutus, skoro 20k kombajn včetně, jako jo, měli jsme štěstí a všechno,
Ale tohle to je opravdu neobvyklý výkon. Každopádně já vám děkuji za sledování. Pokud se video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, komentář, odběr. Popisku vše důležité. Facebook, Discord, Twitch, Modi, skillová stránka, Tank.gg, e-mail, kam posílám vaše povinné replay nahrané na VotRecord či VotReplays. Pošlete mi link na to, ať já tam mám i výsledky a můžu si to stáhnout ten replay a podívat se na něj, kdy se mi bude líbit a ho tady zveřejním. To je ode mne pro dnešek všechno, děkuji za sledování. V popisku, to já jsem už vlastně říkal popisek, budu rád za lajky, komenty, odběry, pomáhají mému malému YouTube kanálu v růstu. A je to vaše bezplatná podpora, takže prosím, hoďte tam den lajka, to aspoň a odběr. Díky a u dalšího videa z Vodka, Assassina, Horizon Forbidden Westu, či jiné hry, zase někdy. Aloha!